Čau lidi, já vás vítám u nového videa. A pro ty, kdo sledují kanál, tak vědí, že jsem teďka v Kanadě a jsem tady hlavně kvůli závodu Red Bull Joyride, největšímu slopestylu sezóny. A tohle video bude právě ze závodního dne, ale protože ten závod je pro mě hodně důležitý, tak během dne jsem se na to úplně nesoustředil, ale natočil jsem něco z tréninku a každopádně mám závodní jízdy. Takže tohle video bude takovej průřez tím závodním dnem a doufám, že i tak se vám to bude líbit. Oh man, Jakob Wenzel! Takže je sobota ráno a máme den závodu, máme ještě dopolední trénink. Včera jsem při tréninku si trošku zvrknul kotník, takže je takový celkem nepříjemný, ale jestli se s tím nějak dá. Takže doufám, že na závod to bude v pohodě. Uvidíme, kolik se mi toho podaří natočit. Určitě se budu soustředit hlavně na to, abych zajel dobře v závodě, abych se na to připravil. Ale pokusím se vám co nejvíc z toho dneška zprostředkovat. I don't get how slow you have to go. On the stretch off? Yeah, I keep overshooting it every time. That's why I changed. I don't want to start around with like a, you know. But I'm gonna get it. Yeah, you got it. But I'm now breaking all the way. Yeah. I just roll and then maybe like three taps or something. Yeah. Yeah, I go slow now. Takže jsem zpátky na tréninku. Máme poslední asi 2 hodinky před závodem. A protože jsme neměli moc času jezdit ten poslední Welltail, tak teď jsem tady na konci trati a zkusím se na to trošku soustředit a připravit si tady něco, protože zatím jsem tady toho moc nedal. Takže teďka hlavně tahle překážka. You going? Během tréninku jsem měl takový docela zvláštní technický problém, který se mi nikdy dřív nestal, ale pořád se mi protáčel představec, to znamená, že vždycky, když jsem dopadnul, tak jsem pootočil řidítka do strany proti přednímu kolu, takže na poslední chvíli jsem musel běžet do hotelu a naštěstí mám stejný představec i na freeridovém kole, takže jsem to rychle přehodil a potom už to bylo v pohodě, ale bylo to těsně před první jízdou, takže takový lehký stres navíc, ale dopadlo to v pohodě. Každopádně teď jdeme na první závodní jízdu. Perfect. Pa.
powerhouse lineup ready to go. Let's go, baby. He's gonna come. Nikolai definitely has room to improve. He knows where he needs to sit, and he has definitely that. Jo, to byla první závodní jízda, která se mi povedla tak jakoby na půl, protože samozřejmě jsem byl rád, že jsem sjel dolů, ale uteklo mi tam pár kombinací. První byla, že jsem neudělal flip no hand na boner logu na té druhé překážce, ale udělal jsem jenom klasický backflip. Málo jsem se odrazil, takže jsem nemohl ten no hand udělat. To byla jedna věc a potom do toho závěrečního veiltailu jsem dělal jenom rovnou 360 nebo 360 bez kombinace. Měl jsem připravený 3-6 double bar spin. Takže to byla trošku škoda, myslím, že to malinko uškodilo tomu skóre, nebo určitě mu to uškodilo, ale zase na druhou stranu na joyridu vždycky sjet dolů celou jízdu je samo o sobě super. Takže to byla první jízda a musím říct, že na tu druhou jízdu jsem byl úplně neskutečně natěšený, až sám jsem byl jako překvapený, jak jsem byl motivovaný a hodně jsem se na to těšil, chtěl jsem přidat dost věcí a pojďme se podívat na to, jak to vypadalo. Good luck. Tak jo, to byla teda druhá jízda. Sami jste to viděli vlastně na skoku, kde jsem v první jízdě dával cash roll, jsem chtěl přidat a dal jsem cash roll X-up, ale bohužel jsem to nedotočil a potom jsem ztratil rychlost a na ten následující shark fin jsem totálně ohranil, i přestože jsem zašlapal, ale fakt se to nedalo. Což je fakt škoda, protože ta jízda začala mnohem líp, všechno mi vyšlo líp a přidal se mi ten no hand na tom boner logu ve flipu. Takže je to škoda,
Nakonec je to až 11. místo, což je fakt trochu zklamání, ale zase na druhou stranu jsem to přežil ve zdraví, třetí rok na joyrideu po sobě, každý rok jsem to sjel dolů a zajel jsem jízdu, takže to zase na druhou stranu mi dělá radost. No a moje plány teďka jsou takový, že mám ještě celý skoro týden tady ve Whistleru a proto budu jezdit hlavně v bikeparku a určitě mám v plánu natáčet nějaký další videa, takže pokud máte něco, co byste třeba z bikeparku chtěli vidět, tak mi to napište do komentářů a já se budu snažit něco natočit. Doufám, že se vám i takovýhle video líbilo, moc díky za všechnu podporu. Pokud se vám líbí videa, tak určitě klikněte na odběr, udělá mi to velkou radost a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně, čus.